Tak, pak se chci zeptat, kdysi dávno tady seděla paní Ruši Klasová a řekla, že ona vyřizuje 106. Takže se chci zeptat, jestli ona stále dává podklady nebo zpracovává ty podklady na 106, nebo ne, nebo jak to teda máme? Paní Ruši Klasová je na dohodu vlastně zaměstnaná u obce a pomáhá starostovi obce, protože jak dobře víte, tak ta agenda 106 je u nás rozbujela poměrně dost, takže ona pro mě chystá ty základní vlastně odpovědi, který já teda potom samozřejmě doplňuji o ty věci, které ona jako nemůže vědět a přidávám přílohy k tomu, které jsou potřeba udělat, čili ona mi napíše základní dopis, buď vyhovění, odmítnutí, částečné odmítnutí a podobně. Já si to dopracuju a potom to vlastně pošlu žadateli. Dobře, takže jako jsem z toho pochopil, že v podstatě asi jste v tom jakoby obě. Myslím, že jsem to něco pochopil jako ve smyslu. Nevím, jak to myslíte, ale protože v podstatě jako my nemáme zvláštní nějaké oddělení, které by se věnovalo jenom 106, aby to bylo na to specializováno, tak máme takovou výpomoc už za Petra vlastně, protože už za Petra to začalo, tak už za Petra byla domluvena tato spolupráce s paní Ruši Kvasovou, která tady ty věci prostě nějak předchystává v hrubém a potom jim vydá termín a podobně. Já prostě mám na mysli to, že bohužel se množí množství odvolání a stížností, pro ostatní to jsou legitimní opravné prostředky v rámci 106 nebo 128. A krajský úřad jim dává za pravdu. A jsou to nejenom věci typu, že já nevím, se nadměrně anonymizuje, ale jsou to věci, kdy prostě je to špatně napsané, jako třeba odmítnutí, že jsou tam nedočtený patřiční paragrafy. Sama jste teďka četla přehled a jestli si dobře pamatuju, tak vy jste řekla, že bylo mezi těma dvouma zastupitelstvama, že bylo dohromady 13, jestli si dobře pamatuju, 10 plus 3, 13 žádostí mezi zastupitelstvama 20 a 22, a proti tomu bylo 6 stížností, respektive odvolání. To znamená, máme téměř 50% úspěšnost, že ten někdo napadne, že něco děláme špatně. A podle toho, já vám to tady můžu vyčíst, já jsem to vykopíroval ze zápisu rady, tak je toho poměrně dost, co ten krajský úřad jako potvrdí ten názor toho oprávněného. Tak jenom jako já chápu, že to je komplikovaná problematika, ale nestálo by za to absolvovat nějaké školení na 106 nebo na GDPR nebo tyhle ty věci? Pane Žud, moment, já jenom zareaguju na jednu věc. Já zareaguju na ty stížnosti. Stížnosti se neposílají na krajský úřad, stížnosti jenom pokud se usoudí, že ta stížnost prostě je neoprávněná, tak se to postupuje na krajský úřad, ale pokud ta stížnost se posoudí jako oprávněná, tak to vyřídíme my jako na obci. A řeknu vám to tak, pan Žurek nebo stěžovatel má plné právo tímto způsobem zareagovat na rozhodnutí obecního úřadu, se kterým není spokojený. A stěžovatel toho využívá v tom rozsahu, že pokud se stane a v té záplavě prostě vyřizovaných dokumentů třeba se stane, že k některému dokumentu není připojena jedna příloha, protože prostě se zapomnělo, tak já třeba, kdybych byla stěžovatel, tak já zvednu telefon a řeknu ty, poslouchej, nemám tam jednu přílohu.
tento stěžovatel, který si stěžuje, pošle stížnost na tento systém. Jo? Takže proto je těch stížností tolik. To jsou stížnosti prostě na prkotiny. To nejsou stížnosti na nějaké zásadní prostě věci. Tak, ale má na to stěžovatel právo, má na to nárok. A pokud jsou nějaká odvolání, tak my ty odvolání prostě na ten krajský úřad jsme povinni poslat. My je tam posíláme s určitým vysvětlením. Pokud nám dá úřad za pravdu krajský, tak se to asi nedozvíte, nebo dozvíte možná. Pokud nám nedá za pravdu, tak se to ventiluje. A já jsem byla na několika školeních a řeknu vám, že v podstatě ta školení jsou značně jako jednostranná, protože v současné době je situace taková, že zákon o povinnosti poskytovat údaje jako na základě žádosti o informace je takový, že v něm nejsou žádné brzdy, které by určitým způsobem limitovaly a dokázaly vlastně zamezit šikaně obecních úřadů. Jo, protože v současné době je to třeba tak, že pokud má žadatel 4 role, je fyzickou osobou, zastupitelem a jednatelem dvou společností, tak pokud vás 4krát požádá o jednu věc, tak ten zákon je takový, že mu ji 4krát musíte poslat. A ten, kdo toho prostě chce zneužívat, tak toho prostě tímto způsobem. Já bych na vysvětlenou jenom na jednom konkrétním příkladu. Všichni zastupitelé dostali jako přílohu zastupitelstva obce, když jsme projednávali mateřskou školu, únik facebookové komunikace. Únik. Všichni zastupitelé, i když teď si kliknete na zápis konkrétní zastupitelstva, všichni ho máte k dispozici. Dostali jste ho k dispozici proto, protože jste podepsali mlčenlivost, že nebudete poskytovat informace jako přílohy zastupitelstva obce jako dále, když to tak vezmu. Byla to citlivá informace a my jsme vám ji jako zastupitelům dali. Následně tuto záležitost začala řešit i policie České republiky a paní starostka v této záležitosti musela vyvinout maximální součinnost a podepsala na 3 stránkách hustě malým písmem psaný mlčenlivost. Co udělá ne pan Žůrek, ale Bík originál, kdysi požádá podle zákona 106 o tuto uniklou facebookovou komunikaci. No co udělá paní starostka? Odmítne mu to, protože podepsala mlčenlivost a protože jsme řekli, že to dáme jen zastupitelům a nikde dál to neposkytneme. A pan Žůrek se tvrdošíjně odvolává jako Bík originál, že mu to obec nechce poskytnout. A kraj nenapíše, paní starostko, poskytněte mu to. Kraj napíše, řiďte se tam nějakým právním rozborem nebo něco takového. Posuďte, jestli to je, posuďte, jestli je nebo není. Tady téhle kauze. Opět pošle na policii, policie řekne, podepsala jste mlčenlivost, řiďte se tímto jako pokynem. Pan Žurek to nedostane a má problém. Já bych panovi Žurkovi poradil. Když sedíte doma u počítače, tak si řekněte, teď jsou tady jako zastupitel, zápis zastupitelstva, unik facebookové komunikace, teď si stoupnete, takto se vytočíte a řeknete, teď jsem si sedl jako Bík originál a mám to taky. Tak proč se sebe děláte takovýho hlupáka a otravujete tady paní starostku, kdy ona má zcela jiné starosti, pane Žůrku. A vás není hanba se tady na to ještě zeptat, kde se podíváme, všady píšou, je to
šikanista obtěžuje a dělá to. To vám nikdo nenapíše. Každý to tady vždycky zaobalí do takové zástěrky, tak si zaveďte deníček a pište si to tam. To je všechno. Já bych k tomu ještě řekla jednu věc, že jsme byli jako úřad v této věci napadení, že děláme obstrukce, že nechceme tento dokument poskytnout. Že děláme obstrukce. Já jenom úplně říkal bokem, jsme v bodě v podstatě informace ve činnosti obecního úřadu a řešíme tady problém jenom pana Žudka. Já bych řekl, pokud pan Žudek má tolik podnětů, problémů a problémů se svýma stížnostmi, které jednou stále bombardují obecní úřad, ať ti na zastupitelstvu a řekne, zařekneme problémy a mítráky na samostatný bod zastupitelstva obce, a zastupitelé budou hlasovat, jestli to chcou poslouchat nebo nechcou. Jinak pan Žudek jako má jinší nástroje, může s úřadem komunikovat, on je využívá přes ty stížnosti a podobné věci, ale zneužívat informace o činnosti, my se vůbec nebavíme o těch bodech, co jsou tady, my se bavíme o panu Žudkovi, to je problém. Já to řeknu takto, já jsem tady přišel dneska kvůli tomu programu, který je na tento den naplánovaný, a ne poslouchat pana Žudka i Lanášky, když to takto řeknu. Takže já jestli nemůžu, já navrhuju, aby jsme, pokud neexistuje nějaký kariný jako problém, jako něco k tomu, co má paní direktoré činnosti, přímo jako takové, a se ještě k tomu vyjádří, tak jak to uzavřeme, jsem takový nenormálně k tomu, jako bodní, které tady jsou, protože mě paní direktoré přímo nebaví, poslouchat jeho mářské. Já ho tam poslouchat nechci, jo, tak to říkám sám do svěde, asi stěžuje jinde, ale ne. Takže, pane Žudku, máte slovo. Takže mám repliku na vás a na vás, jo. To, co jste řekla, že když jeden dokument chybí, že mám zavolat. Takže váš dokument ze 14.10. příloze zasíláme kopii zápisu jednání z Rady obce Kostelec Sušel číslo 19, včetně všech příloh a prezenční listiny. Přišla jedna příloha, nepřišel zápis a nepřišla prezenční listina. To je právě ono, o čem jste mluvili. Takže já jsem si dovolený vzal z toho třetí samostatně. Takže vy, že říkáte, že vám chybí jedna věc, kvůli tomu nezavoláte. Ne, mně chyběla ta základní věc, zápis a prezenční listina. A to jste neposlali. Někdo tam asi to udělal špatně v té datovce, že to tam nepřidal. Ano. Mohli jste to autorem jednou vyřešit hned. Vyřešili jste po nějaký době, takže to je technická schopnost. Vytisknout jako zastupitel, tady děláte komerční. Prosím vás, mohla bys tomu pánovi vedle říct, no. Že když já jsem sticha a mluví, že stejně tak slušnosti by mohlo být sticha, když já mluvím. Ta film uniklá facebooková komunikace, my jsme ji sice dostali jako k bodům k projednání, ale ta uniklá facebooková komunikace je přílohou oficiálního zápisu zastupitelstva obce. Ano. To znamená, může k ní kdokoliv? Nemůže k ní kdokoliv. A víte, že to je nahraný na kabelu? Ano, vím. A víte, že vás prostě prásné ministerstvo vnitra přes prsty. Jestliže to je oficiální zápis, ano. Tak to je oficiální zápis, ano. Do kterého může nahlédnout. Nahlédnout, teď to správně říkáte. Nahlédnout osobně, anebo požádat o vytvoření kopie, anebo požádat o vytvoření elektronické verze na zaslání. Přečtěte si zákon. Ano. Že ho mají k dispozici pouze a jenom zastupitelé. Ne, je to součást zápisu, ano. A každý o to může požádat, že aby mu to obec poslala. Ale nemusí to dostat. Ne, vy jste, ale vy teďka obracíte. Před chvilkou jste řekl, že může každý nahlédnout. S tím já plně souhlasím v listině. Řekl jsem tři věty. Nahlédnout, no. Požádat o kopii na obecním úřadu, a nebo se ho nechat poslat v elektronické formě. Tyto tři formy říká zákon a jsou naprosto sobě rovnocené. A pane Žurku, v tom daném okamžiku, pokud to paní starostka poskytne, by poskytla, tak řekne, tady mi podepište, že dne tohoto a toho Franta Vopršálek v 13.07 nahlížel do zápisu zastupitelstva obce, vyžádal si kopii tu a tu konkrétní uniklé facebookové komunikace, byla mu předána proti podpisu, anebo mu předána nebyla. Takže v tom já vidím rozdíl, kdy říkáte, že se může kdokoliv, aj bík originál, mu to pošleme, ať se nakrmí,
a mohl potom říkat, nejenom za obec, ale obec sama napomáhá úniku a rozšiřování facebookové komunikace. Tuto argumentaci už jste někde použil, že i obec šíří facebookovou komunikaci, uniklo. Prosím vás, můžete mi vysvětlit rozdíl mezi tím, jak jste teďka řekl, že Franta Vonásek si to tam osobně přijde převzít, ano, podepíše, že si to, že se do toho podíval a odejde, a rozdíl mezi tím, že se to právnické osobě pošle datovou schránku. Pane Žulku, já vám řeknu jednu. Ještě jednou, můžete mě na to odpovědět, jaký je rozdíl mezi tím, že to pošlete datovou schránku, to znamená, máte doklad o tom, že ty právnické osobě jste to dal, a ten Frant, co přijde osobně, vám to podepíše, že se na to díval. Můžete mi říct rozdíl mezi těma dvěma? Rozdíl je v tom, že paní starostka se může říct, já jsem mu to dala nahlédnutí a přesto jsem mu to, jako, aby si to odnesl z úřadu, nedala. To znamená, podepíše. On si to může sám nafotit, anebo může požádat obec, aby mu z toho udělali kopie. No. Přečtěte si prosím ten zákon. Ale potom za to nese plnou odpovědnost. Ale to je druhá věc, o tom se tady nebavíme. My se bavíme o tom, že jestliže to je oficiální zápis z jednání zastupitelstva obce, tak si ho může nahlídnout, dokopírovat, vyžádat kdokoliv v republice. Prosím pěkně, s tím se smiřte. Já mám jenom dvě věci dělat do školy. Pokud je tam nočen vývod, tak si myslím, že paní starostka je oprávněná to je podmínknout i nahlídnout. První věc. Druhá věc, co jsme dál přijímají další. Prosím vás, když je to v zápisu, tak tam žádná nočenost tím nesouvisí. Jestli tvrdíte svoje názory, to nezajímá váš názor, pane. Pojďme dál. Ano, dobře, dál.